Opakované hlasování do zastupitelstva v Bílině se uskuteční v sobotu 31. ledna 2015. Termín opakovaného hlasování vyhlásil ministr vnitra v souladu se zákonem. Nové hlasování nařídil krajský soud v Ústí nad Labem. Hlavní změnou oproti říjnovým volbám je počet volebních dní. Jedna zásadní změna je v tom, že se bude volit pouze jeden den, a to v sobotu 31. ledna od 7 hodin do 22 hodin. Změny se nedotknou pouze počtu dní, kdy budou moci voliči přijít v Bílině k volebním urnám. Změny nastanou i u volebních místností. Z důvodu, že je to v tomto termínu, kdy se pořádají i je plesová sezóna, tak máme dva volební okrsky v kulturním domě Kaskáda, volební okrsek číslo 11 a 13, a tyto dva volební okrsky budou přemístěny na základní školu za Chlumem. V Bílině se bude volit celkem 30 nových zastupitelů města. V říjnových neplatných volbách byla volební účast v Bílině 43,45%. Volební lístky dostanou obyvatelé Bíliny nejpozději do 28. ledna. Hlasovací lístky budou klasicky distribuovány našimi zaměstnanci přímo do schránek na adresy voličů. Předpokládáme nejpozději týden před volbami, a pro informaci, taková zajímavá informace je, že máme ve městě celkem 12 241 voličů. Po uzavření volebních místností v sobotu 31. ledna začne samotné sčítání hlasů. Oficiální výsledky voleb budou známy nejdříve druhý den. Výsledky voleb předpokládáme nejpozději do 3 kalendářních dnů, neboť tím, že hlasování bude ukončeno ve 22 hodin, tak předpokládáme, že sčítání bude trvat zhruba tak 3 až 5 hodin do brzkých nedělních ranních hodin.